Vážení přátelé, přeji vám všem dobrý den. Zdravím všechny spolky, sokoly, rorejsy, Fabiánek a všechny ty další. Oázu samozřejmě nemůžu vynechat. Všechny vás velmi zdravíme. Počasí úplně nepřeje, ale to nevadí. Příroda potřebuje, stromy potřebují vláhu, takže je to takové symbolické. Dnes je státní svátek, krásný nový 26letý a je dobrá příležitost zasadit lípy. Dnes budeme sadit celkem 5 a tahle bude zasazena jako první v aleji, která byla vysázena v 90. letech při obnově barokního areálu Skalka. Tedy až poté, kdy skončilo období totality a ten areál mohl být jaksi obnovován a vrácena mu ta krása a podoba, jako tomu bylo dříve. Když jsme byli osloveni o těch lípách, tak to babičky strašně zaujalo. Tak mají rádi patronaci, mají rádi nějakou záštitu, nějakou ochranu tím, že jsou staří a nemocní a slabí. Takže napsali taky přání takovému jednomu stromu, který bude růst a stárnout a pak která by měl taky nějakou přízeň. A napsali: co přát z domečku našemu stromečku, ať roste vzpříma a košatě, překoná bouře závratě. Lidé ať jsou k němu vlídní, ať ho nic nezneklidní. Zírej na nás z vršku, zažeň každou spršku, buď naším patronem, i když tady už nebudem, seniori z domečku.